nečekaných míst, která skrývají poklady. Vzhůru za poklady! Mladí lovci pokladů budou čelit nebezpečí a záhadám, aby je ochránili. Připravte se na úžasné dobrodružství. My jsme lovci pokladů! Těšíš se na Halloween? Hele, nejsou bezva ti nejlepší lovci ze všech. A byli lovci vždycky myši? Asi ano. Třeba tu jednou budou i naše obrazy. Jsou tu ti nejstatečnější, nejchytřejší a nejšikovnější. Chytří a šikovní jako mek. A stateční jako mou. A já jsem co? Ty jsi MIP. Ano, ale jaký je MIP doopravdy? Jsi vtipný, MIPe. Vtipný? Výzva k misi. Pojďme! Vtipný? Nic víc? To uvidíte. Super nástup, MIPe. Buff? Ha, ha, ha. Lekli jste se, co? Jo, jasně, lekli. Jsi fakt super. Co si oblečeme na Halloween? Myslíte, že profesor Katmandu půjde s námi? Vsadím se, že ano. Jak rád bych šel. Těšil jsem se na báječné dobroty, ale přišlo naléhavé volání o pomoc. Obávám se, že letos Halloween asi nebude. Proč? Super děsivé. Kde to je? V Transylvánii ve východní Evropě ztratila se rubínová broš. Patřila Myšferatovi, poslednímu myšímu upírovi, poraženému před staletími. Bezva! Rád se na Halloween převlékám za upíra. Ano, na Halloween se lidé baví všelijakým strašením. Jenomže co když se Myšferatu vrátil? Děti by nakonec mohly ze strachu zůstat doma. Ale Halloween je už zítra, toho zkazí. Neboj se, podle toho, co jsem četla, jsou upíři jen mýtus. V to také doufáme, ale musíme zjistit původ nedávných podivných zvuků na hradě. Strašidelný hrad. Upíři, to je má šance. Umím být statečný, chytrý a šikovný tak jako myší lovci. No tak lidi, pojďme na to. My ten šperk najdeme. A tě kde je? A zachráníme Halloween, aby se děti bavily. Vzhůru za poklady! Tady kdysi žil pravý upír. Možná tu pořád je. Česnek? O, radši si jeden vezmu. Kdo zapálil ty svíčky? Možná tu vážně je. Třeba vesničané věděli, že přijdeme? Jo, a já se fakt ničeho nebojím. Páni? Vypadá to, že tu broš vzali odsud. Vidíte tu bledou myš? Ha, moc na mě nepůsobí. Já, to je dobře, protože tahle bledá myš je zřejmě Myšferatu. Za nimi. Jo, za netopíry, za netopíry. Knihy, nic nežli knihy. Kam se poděli? Ani stopa po východu. Už jste někdy viděli něco tak úžasného? No, musím říct, že plátek pici k obědu by byl parádní. Vlastně ne, nikdy, protože chytří lovci stále jenom pátrají. Přesně tak. Tady někde bude vzácná informace o upírech. Tamhle sekce u...
Nevěděl jsem, že rád čteš. No jistě, jsem totiž chytrý. Čteš to vzhůru nohama. Ano, může to být zašifrované. Pochybuju, je to francouzská kuchařka. Ne, je o česneku z francouzské kuchyně. Česnek? Poslouchejte, legenda praví, že nejlepší obranou tváří v tvář upírovi je česnek. Aha, náš geniální speciální odpuzovač upíru. Ty vymyšlené názvy se zlepšují. Aha. Netopíři zmizeli. Dobrá práce, Mou. Jsi skvělá. Tudy. Honem! Jdeš na pryč. Jú. Teď. Zpátky. A pomalu. Nikdy. Jsme stateční. Pozor, je to silné. Stateční! Teď jste mě rozhněvali. Kde jsme? Vlhko a slizko. Asi v jeskyni. Tyhle stěny jsou moc vysoké. Odtud neutečem. Vy tu zhyněte nám vždycky. Pěkně tragický konec pro lovce. Najdou nás za tisíc let. Vysušené jako meruňky. Jahody. Ano, i já je cítím. Ale já nic necítím. Vypadnem odtud. Jo, chcete vidět dovednost? Yeah. A sakra. Najdem jinou cestu. Ne. To je má vina. Já nejsem lovec, já nebudu viset na zdi. Chtěl jsem být stateční jako ty, Mou, a chytrý jako Meg, ale vůbec jsem nedbal na upírova slova. Četl knihu vzhůru Noama a teď už nemáme unikovou cestu. Zklamal jsem, nejsem myš, já jsem kosman. Bude nejlepší, abych teď odešel. Mipe? Ne, už jsem se rozhodl, nechtěj mě zastavit. Zbohem. Mipe! Lidi, hádejte co? Našel cestu ven. Jo, zachránil jsem nás. Jsi ten nejlepší ze všech kosmanů. Proč bys chtěl být něco jiného? Jsi přece Mip. Jsi statečný, chytrý a šikovný. Asi máš pravdu. Díky, lidi. Mám z toho objímání žízeň. Ty červené lahve vypadají jako krev. Mipe! Mám vás! Je to jen jahodový džus. Jak se máte, moji hnící malí hlodavci? Střeste se nemoci! Jsme vezvané, díky vám za dobroty. I hned opustte tento můj hrad. Ať jste, kde jste, střeste se mého hněvu. Tudy. Jsem největší, nejhroznější upír ze všech. Ten upír je jen netopír. Vlastně kaloň, co jí ovoce. A pije jahodovou šťávu. Tak jo, přiznávám, jsem kaloň. Ale vždycky jsem snil o tom, že budu upír oblečený jako on, žijící na velkém hradě a strašící vše kolem. To jsi vyrobil, abys nás vyděsil. A proto na tebe nefungoval česnek. Jo. Pěkně se vás vystrašil, že mám pravdu, skoro jako opravdový upír. Byl jsi úžasný. Jo, to je fakt, ale děsíš děti.
a doopravdy jim kazíš Halloween. To jsem nechtěl. Vím, jaké to je, kámo. Nemá smysl být něčím, čím nejsi. Jo, ten plášť je ti trochu velký. Ta brož? Omlouvám se, jen jsem si ji půjčil, abych si sepnul ten svůj plášť. Čeká mě za to trest? My jsme lovci pokladů, nikoho netrestáme. Ale tu brož potřebujeme ke splnění mise. Co kdyby s námi vrátil? Za skvělý nápad na oplátku. Třeba jak si na Halloween užít tu největší zábavu. Vážně? Výborně, lovci. Ta brož je opět vystavena a Myšferatu zmizel. Tenhle jahodovičus je vynikající. A co ten pachatel? Je mu dobře. Díky Mipovi. Račte vstoupit do nejstrašnějšího hradu ze všech. Upíři, netopíři, jeskyně, hry. To všechno máme, lidičky. Konečně jsme na zdi. A Halloween je zase strašidelná zábava. Veselý Halloween! Hele, ještě se na nás dívají. Jo. Ha. Ještě ano. České znění pro všechny děti, myšáky a opičáky vyrobila Česká televize 2020. Mňau.